Strana 12, cvičení 5, přečteme si zadání. Vypočítejte z paměti, tak jdeme na to. 121 plus 69, nejdřív přičtu desítky, potom jednotky. 121 plus 60, to se rovná 181 plus 9, rovná se 190. 272 minus 53, minus desítky, potom minus jednotky. 272 minus 50, to je 222, minus 3, bez dvou, bez jedné, rovná se 219. 187 plus 13, takže plus desítky, to je 197, plus 3, to je 200.

Tak, teďka jsem vám ukázal dvě možnosti, jak počítat, takže já budu diktovat příklady, nechám chvíli počkám, nechám chvíli pauzu, no a potom řeknu výsledek, tak jak jsem ho spočítal. No a uvidíme, jestli to stihnete dřív, než já ho řeknu, nebo ne. Tak jdeme na to. 438 plus 43.

Stíhali jste? Já si myslím, že hodně z vás ano. Kontrola? Máme správně. Tak a pokud někdo nestíhal, tak já si myslím, že je zde prostor pro vaše zlepšení a příště, až narazíme na nějaké takovéhle cvičení na pamětné počítání, tak už na tom budete daleko lépe.